Vítám tě u dalšího komentovaného gameplay. Ahoj, já jsem Marys Bák a vítám tě u dalšího videa z tvojí oblíbený série Warzone poradce, ve který komentuju vaše gameplay, který mi posíláte na Discord. Dnešní gameplay poslal Dayvok85 a napsal nám: ahoj, vin s 12-letým synkem a s kámošem. Začátek trochu pomalejší, konec je v režii synka, takže moc krát děkuju Dayvoku. Dneska to bude opravdu zajímavý, protože Dayvok hraje se svým 12-letým synem a dali nějaký win, tak se na to společně podíváme. Nezapomeň, že streamuju každý den na Twitchi, a to ráno a podvečer. Dneska jsem teda nestreamoval, za to se omlouvám, ale 2 dny jsme tu měli malíře a museli jsme uklízet a musel jsem se po 14 dnech, protože jsem spal jenom 5 hodin, už to na mě dolehlo, tak se vyspat aspoň trošku, tak doufám, že mi to odpustíte. Ale dneska večer bude stream, až se dokoukáš na tohleto video, můžeš se stavit, a zítra ráno a večer zase bude stream. Chtěl bych vás pozvat i na Discord, protože jsme dostali partnerství Discordu, takže se na Discord můžete připojit, dole v popisku videa máte odkaz, nebo můžete napsat, protože jsme dostali vlastní adresu, a to discord.gg/AdisBak. Tím se tam připojíte, udělali jsme pro vás nějaký speciální roomky a nezapomněli jsme ani na streamery, protože pokud jsi streamer, tak určitě doraž na náš Discord, protože tam máme speciální roomku stream poradce, ve které budu a pro moje Twitch suby tam budu k dispozici a můžu vám poradit se streamem, pokud si nebudete vědět rady. Já už to nebudu zdržovat a jdem se podívat, jak Dayvok vyhrál se svým synem. Samozřejmě pokud bys nám chtěl poslat taky komentovaný gameplay, můžeš to udělat, pokud máš Twitch suba. Dole v popisku videa máš všechny Twitch sub výhody a překonali jsme znovu hranici 900 subů, máme přesně 903 subů, road to 1000, děkuju moc krát, vážím si toho, tak jdeme na video. Tak Dayvok je taky streamer, takhle aspoň vidíte, jak vypadá, já jsem si na chvilku vypl webkameru, ale teď si ji zapneme a jdem se vrhnout na komentování tady toho gameplaye. Tak Dayvok hraje na ovladači, hraje na PlayStationu, teda na, jo, na PlayStation, je to PlayStation, nevím. Uvidíme, kam kluci spadnou, vypadá to nějakou lupu, rychlej loadout. Tak, kluci si krásně označili 4 lupy, se mi snad nikdy nestalo. Teď měl takhle krásně lupy. A vypadá to, že kluci spadnou za promenádu. Teď nalevo tady, jo? V Hillsu. Jo, tak to jo. Vypadá to, že bude mít rušný začátek. Tak to vůbec jako. Chudák modrej, protože tam je sám úplně. Spadly mu tam asi 4 týmy. Ono je lepší padat na začátku společně. Vím, že někdy se stane, pokud jste dobří, tak vyfajtíte celý trio nebo kvot v jednom, ale pokud... Je prostě bezpečnější spadnout společně na začátek a třeba vejsnout tu lupu, jak to udělal Dayvok, protože věděl, že tam padá tolik týmů, že to nemá asi smysl. Bacha, za náma, jde tam. Dayvok se nevzdává, jde ho s tím UMPčkem vyfajtit. A Dayvok mladší, pokud se nepletu, si vzal high ground. Ať kluci nejsou společně úplně. To někde vidíš? Je to lava. Jo, tady byla. Kluci vidí na mapě, že jim pořád za nima někdo střílí v baráku. Možná bude sám, možná by ho mohli zkusit vypušovat společně. Najít nějaký peníze, prolutit baráky, mají tu shop a můžou koupit svýho teammatea a jsou zpátky ve hře. Naproti. V tom baráku. Určitě je lepší je pušnout, jak jsem říkal, mohlo tam být sám. Kluci jsou dva, jsou třeba sehraný, protože společně hrajou častěji. Takovýhle jakoby píkování, je to fajn, když třeba máš loadout, když víš, že prostě někdo třeba půjde. Ale s tím UMPčkem by ho určitě neustřílel. Asi určitě ne. Jo, pořád je nahoře. Když začne střílet, tak se prozradí, maximálně ho krekne, kdyby střílel do hlavy. Jo, to je škoda, to je zbytečný. Jako může upoutat pozornost. Dayvok mladší jde nahoru. utek. Ne, co? Fajná už je down. Nice, vzadu byl Gulagovec. Jo. Bacha, někdo tady běhá, no. To bylo. Já jako tohle nebudu komentovat, protože já bych na ovláči neustřílel vůbec nic. Mě prostě hrát na ovláči nejde. Určitě bych si přebil, nice. Už máme, jdeme ho koupit. Vzal bych si shieldy hned. Je dobrý si hlídat shieldy hned, když někoho zabiješ, víš, že jsi trošku safe. Nehrozí ti nebezpečí, hned shieldovat. Za chvilku klukům spadne za 3 minutky loadout, tak uvidíme, jestli se někam posunou, nebo si na něj tady počkají. Doví, máš tam ten červený kabel, používáš ho, a vybitej joypad. To jo, mám. Počkej, já si tam dojdu k tobě. Nebo až po hře to ještě vydrží. Pokud hrajete Warzone na konzolích, jak jsem říkal ve videu, určitě doporučuji mít připojený ovladač pořád. Vlastně v konzoli kvůli latenci je to opravdu to jde znát trošku. To ještě snese něco. Pokud jste to video neviděli, vpravo nahoře vám vyjde karta, pokud byste chtěli pomoct a nastavit si Warzone, pokud hrajete na konzolí. Na konzolích. Na konzoli? Na konzolích. Pokud hrajete na konzolích. Tak vedle v baráku. Můžeme si nějakou bednu, bude možná na střeše. Vzal bych si určitě shieldy. Dropnul bych Foxovi shieldy, protože máme 7 shieldů. 2 bych vzal, 2 bych vyhodil. Jo, dá se tam vyskákat. Možná je zbytečný tam skákat ve dvou. Myslím, že kluci si vůbec nepovídají, vůbec si nekolujou. Vůbec tu hru neprožívají. Je to takové, jde vidět, že hrajou jenom for fun, že si tam prostě chodí. Když někoho vidí, zastřelí ho. Zkuste boost low, anebo zkuste midnight mod. Záleží, co máte na sluchátkách. Ale spousta lidí používá buď boost low, anebo midnight mod. By byl líp slyšet kroky. Tak, jdeme pro něj. Tak máme tady loadout, o loadoutu hned máme bountynu. Můžeme vzít bountynu. Jsou tam 2. Tak 2 loadouty, jeden může pikovat, jeden může vlíst na banku, ať se pokryjou střechy ze všech stran. Tak můžeme tady vidět Grau. To bylo tak rychlý, že jsem si vůbec... Jo, máme tady EOD, Overkill a Battle Hardened. Já na třetím perkslatu doporučuji a hraju tam perk M, Battle Hardened se moc nehraje, když občas, když hodím někomu stun, tak tam vidím, že Battle Hardened má. Pokud pušujete, proč ne, ty perky si můžete upravit podle sebe, podle toho, jak se vám to líbí, jak se vám s ním hraje. Jo, no, v každém tom módu se hraje i něco jiného, pokud hrajete sola, tak někdo hraje i High Alert, který se taky vyplatí hrát. Pokud hrajete sami a nikdo vám nemůže kolovat, protože ten perk vám pomůže vlastně označit stranu, když se nepřítel na vás dívá z druhé strany. No, tu Claymore bych možná dal za dveře do baráku, protože takhle ta Claymora za prvý míří do toho dropu, nevím, jestli by někomu něco udělala, a pokud ji někdo uvidí, tak ji sundá. Že by to musela být náhoda, aby někoho... Aby někoho downula, nebo cracknula, nebo mu dala nějaký damage. Určitě bych vzal tu bountynu. Moc bych jde vidět, že kluci hrajou hodně opatrně. Že tam sníky píky. Tak jo. Tak. A máme tady nejspíš nějakou akci. Mountaina hned za rohem. Možná je nebudeme mít ještě ani nahoře. Buď můžeme vyjet nahoru po roupu, pokud půjdou k shopu. Ať máme high ground, protože líp se vždycky fightí, pokud máš high ground. Nebo se kluci aspoň můžou trošku víc rozdělit. Ještě to vezmeme tady na tu střechu. Dobrý nápad. Ale zase bych možná trošku zrychlil, aby si Bounty nevzala high ground na tom train stationu, ale oni vypadá, že oni možná jsou v metru. Jo, 40 metrů. Kde to zadat na něj? Tři jsou. Budou na střeše. Ono to nevypadá, že jsou na střeše, oni jsou v metru. Buď jsou v metru, anebo jsou v busu. Což by nebylo moc chytrý. Jo, jsou v té buce, Tady vevnitř, jo. Protože co? Protože oni jsou ale teď přímo na nás. Oni jsou v metře. Ale ta budka nejde otevřít, jo. Přesně tak. Tak mě to občas spletlo, jestli jsou v té budce, tak to jsou easy killy. Jo, tak tam jsou. Jsou tam, nejsou ne? To jsou, ale... Se ty dveře střílej. Vážně? Vážně byli tři v té buce? Jo, penetrovat dveře jdou, to je správný point, ale... co? To jsem nikdy neviděl tohle, no. To je no. To není možný. Jako jestli se vrátí pro ten loot, tak to jsou úplný sebevrazy. Jo, ale se vrátí, tak si je počkáme. Kdyby si šli pro věci. To neudělají. Oni nezalezli tři do jedné, a my už jsme taky tady. Nejsme, jsme tady jenom dva. Kluci mají dost peněz, možná bych koupil self revive. Nějaký Precision Air Strike. To je tady košík. Tesco. To by taky. OK. Tady je pistol ve vzduchu. To asi patří k Halloweenu. Ale tady zůstalo Air Strikey. Jo, to je... Jo, to je po mně. Jo, vlastně Fox už dal druhý UAVčko a ani jeden z kluků neotevřel mapu, nekoukl se na to UAVčko nebo na tu mapu, kde jsou enemáci, aby věděli, kam můžou jít, kde můžou někoho pušnout, nazbírat třeba nějaký killy. Můžu koupit UAVčko, já mám airstrike vlastně, tak nic. No počkej, já nemám airstrike, já mám taky UAVčko. Ne, Dave má airstrike. Má zajímavě postavenou MP5. Možná bych doporučil hrát MP5 na Hypefire s integrovaným tlumičem. Mám ji ve videu, nebo když půjdete na Twitch, tak jsme tam poupravili komandy. Stačí napsat vykřičník MP5 a bude tam mít vlastně klip, jak mám postavenou MP5. Možná být Dayvokem, tak bych vyšpilal úplně nahoru, kryl bych tu střechu z druhé strany a tím ať nikdo neoběhne, protože tam jsou dveře a můžou to vyskákat z druhé strany. Takhle seš prostě na ráně, z Bonjardu může dostat instatečku. Insta, kdyby tam byl dobrý hráč, dobrý sniper, tak tě vidí a zabije tě. Zabije tě hned. Vemte přes tu střechu, ne tady. Obnovili se nám kontrakty, máme pod náma je Bountyna, jeden by tam mohl seskočit, vzít si pak roupu, dostat se zase zpátky nahoru, kluci by viděli další tým a nebo by mohli pušovat a mít nějaký kill. To jsou ty dveře, o kterých jsem mluvil. Spoustakrát se nám stalo, že teammatei zapomněli, že tam jsou, vyskákali nás a dostali jsme krásný záda. Dořiti. Kolikrát jsem na tohleto umřel, že jsem chtěl vyskočit, nebo jenom třeba když jsem střílel, chtěl jsem ho vyskočit. Tak ten můj charakter to přeskočil, přeletěl a skočil jsem přímo na ně. Pokud chodíte na streamy, tak víte, že se mi to stávalo jednu dobu strašně často. Tak, někdo nám padá. Máme tady rope. Dayvok se dostane zpátky nahoru. Bacha, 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 vzadu, vzadu, vzadu. Tady. Je tam, je tam, je tam, je tam, jo. Možná bych se přiblížil, protože máme tady krytí. Přeběhnul bych co nejblíž k němu, protože máme Iron Side, takže nechceme fightit úplně na dálku. Kluci můžou zprava. Tady jsem. Kluci můžou zprava, jeden může zleva. Ty vole. Krásně si počkal, nepřítel. Dobrý. Já tě dodělám, nevyžiju se. Nice, a hned shieldy. Ne, dolů. Protože jde na nás vidět ze 3 paneláků minimálně ze všech stran. Takže dolů, lenout si třeba shieldy. No. Tady. Nejspíš možná budou pod klukama teďkom přebíhat, aspoň jeden tým z policejní stanice, takže by mohli načejsit nějaký killy. A zóna bude dost open, bude nahoře, takže bych se tam možná co nejrychleji přesunul. Protože pokud tam budou nějaký snipři, tak to bude pro nás nic moc. Máme tady auto, nevím jestli kluci mají trophy systém, ale mohou si vzít co nejrychleji high ground, protože nikdo bude dobíhat 100% z hospitálky. Kudy půjdeme? Já jsem trochu dolů. Kluci ho snipí, pokud ho dávnou, můžeme dát hned precision, vzal bych auto a jel bych doprava, ať je máme obsazený z více směrů. Není tam jenom jeden, jo, tam jsou dva, jo, tady před náma. Down. Teď down, nice, nevíme kde, u shopu, myslím si, že říkal, bude ho zvedat, nedával bych to na tu bodku, nefunguje to, protože někdo před tebou dal už další. Precision. Máme restrike, už nejdou použít. Bacha, jo, pojď to znám airstrikey. Ty airstrikey občas dědou, takže by se to mohlo povést. Jo, nice. Máme 3. kill. To nevyskáčem. Mám kilík. A teď vidíme, odkud z pravé strany Dayvokovi někdo hodil Cluster Strike, takže bych se určitě koukal, protože teď on vlastně Dayvoko má v zádech a může insta dostat, jo. Takže bych možná se zaměřil na to, odkud jde ten Cluster Strike. Vykupte mě. A kde? Tady košík nás. To jsi mrtvej. Nemáš. Škoda, Dayvok byl teď zmatený a zapomněl revivnout teammatea. Takže teď je to na něm. Ještě doufím, tam jsou ještě peníze. Vemnitř máme ještě loot. Máme tady masku, Dayvok nemá masku, nice. A hned ty může koupit. V zádech by měl mít ještě jeden tým. Vidíme tam auto. A teď je to na Dayvokovi. Má 2 semtexy. Ty vole, on je tady, vole. Škoda. Tak a teď je to na klucích. Možná bych to píknul a... Máme 2 semtexy. Ležela tam. Mohli jsme se zbavit toho týpka v tom autě. A nevzali jsme si masku a to možná bude problém. To bylo hrozně děsný. Co tam dělá ten týpek? To chce jako všechny přejet, zbytek týmu přejet. Chtělo by to marky, kluci si skoro vůbec nekolujou. Byl bych hodně zmataný. Vpravo, 2. Tak kolik toho chceš? Nice. Pěkný jsem tak. Nice. Jsou 4, jo? Jsou 2 už, jo? Máme tady situaci 2v2. Máme tady ramku, masku tady máš ještě. Která se hodně blbě drží s tím vlkem, tak uvidíme, jak to zvládne Dayvok mladší na ovladači. Co mám? Jo, kilo. Máte nějaká C4 nice. Nebo něco? Tady dole. Jo, nemá ani štíty, nemá ani štíty. Tam to je doma. Enemy eliminated. Poslední. Já nemám žádný senzor, nic, ty vole. No, nějak nemá. A nevím, kde kempí. On bude někde u těch kolejí. To nechce. On bude... Budeme se přeběhnout. On mě taky, že jo? Jo, za tebou. Na kolej. Ajajaj. Prosím. Tady leží. Máš ho. Nice. Hezky. Já jsem třeba vůbec neviděl. Tak. Fox má 5 killů, Dayvok mladší má 7 killů, 2500 damage a Dayvok má 4 killy, 949 damage. Gratuluju k výhře. Já ti moc krát, Dayvoku, děkuju, že jsi mi poslal tohoto video, děkuju moc krát za tvýho Twitch suba a jak jsem mohl vidět, tak jsi taky streamer, tak určitě můžeš využít, pokud bys potřeboval poradit, roomku stream poradce, kterou najdeš na našem Discordu a to i samozřejmě vy ostatní. Budu moc rád, když se připojíte na náš Discord. Stoupá nám to, dokonce jsme dostali i komunitní odznak, takže děkuju moc krát a chystám pro vás spoustu věcí, takže se máte na co těšit. Napište mi dolů do komentářů, jak se vám tenhle ten gameplay líbil, co byste třeba změnili, co byste vylepšili, co se vám naopak líbilo, ať jsme konstruktivní a jenom nenadáváme. Uvidíme se na streamu nebo u dalšího videa, mějte se hezky, ahoj.